pada taj prokleti muk, u meni ubija zvuk vremena. Kada po prvi je put, svaki i najmanji kut čuo glas imena, a to mjesto za tvoje srca moje moje i još je put. Začíná nám dovolená Chorvatsko 2019. Jdeme do Chorvatska za teplíčkem, když tady je teplíčko taky. Lidi chodí do práce, ty jsou nějaký divný. Tak, tady máme pana Šitiče, nasratýho, dobře. Tak. Jedeme nejdřív do... Jedeme nejdřív do Vodic, do Chorvatska, tam budeme dva dny, do soboty, a pak jedeme do Brely, tam jsme ještě nikdy nebyli. Tak, nevím, co tam bude všechno nahranýho, ale budiš. Jo, nový výjezd, kytičky syn. Pros. Asi lidi jezdí do práce, víš? Sluníčko zatím spí. No nevím, tady už je světlo. No tak jako tamhle je taky světlo, no. Tady jsme odjížděli v 5:30, bohužel zase nestíháme. Už je 5:30. Není 5:30. Tak 5:23. Jo. A nikam nespěcháme, jsme na dovolený. Podle navigace budeme na místě ve 3 hodiny a 5 minut. No, paní. Ale to se nechytáme, protože jezdíme jak hlemeždí. Máme do cíle 913 km. Takže počítáme, že kolem 16 až 17 hodiny budeme ve vodě už. Ve vodě. Ve vodě. Ve Vodicích a ve vodě. Jo, ve Vodicích a ve vodě. Tak. Pan řidič se nám vykecal, teď můžu začít já konečně. Máme natankováno. Aha. Nafta nám vydrží 1160 km. No. Tak se na to zvědavě, jestli nebudeme muset tam kola cestou. To jsme nikdy neměli. Stav tachometru máme 199 409, takže za 600 km překonáme hranici 200 000 km. Mm-hmm. Takže doufám, že se nám to povede. Jo, že auto nesklame. Že to zaznamenáme. Že nepojedeme na Otahovce. Taky hezká dovolená, tak jsme ještě nejeli. No. Tak zase máme chvíli podzim. Zase je všude vlha. Ty jo, teď to je slušný teda. Tak to mám obavy, že nebude březová vidět. Že to bude zalitý. Do cíle už máme jenom 872 km. 872, to je šílený. Tam za chvilku budem. No, ještě asi 8 hodin. Po chvilku hodin cesty. Takže tady máme hezkou mlh. A na pravé straně je Břizová. No, to kdybyste ji neviděli. Výborné městečko. To kdybyste ji neviděli. No, teď nebude vidět teda.
OK, tamhle je městečko Březová. Ale tamhle je Březová, jo. No, to teda ani náhodou, už tady je Roští. Takže ani náhodou letos Březová, jo. No, to je úžasné. Druhý v dobré snaze jsme si naivně mysleli, že mlha zmizí, že natočíme Letovický zámek. Tak není vůbec vidět. Kousíček pročumuje červený střechy a to je všechno. No a tamhle je to, kousíček je vidět. Jsme natáhli trávu. Já vidím. Jak ho můžu natočit, když není vidět? Nám tady dětičky řekly v rádiu, čemu slouží řidičák? Houpačky. A už máme houpačky, konečně jsme se dočkali. Ale oni zase nejsou vidět, jako jo, protože zase je mlá. Teď jsou teprve houpačky. A dolů. A nahoru. A jo, pořád nám to hlásí, že jedeme rychle. A dolů jedem. Tak, projeli jsme šílenou Českou republikou. Teď jsme na dálnici na Brno. Takže teď už to bude mydlit. Už se i Dušánek potěšil, že už to konečně pojede. Mlha je stále. Sluníčko nikde. To je v nedohlednu. A už to na nás pořád řeve, že jsme překročili rychlost. Za chvíli mě zabije buď to pás, nebo si vyrazím v oči v opalubovku. To je dobrý, projeli jsme Českou republikou a Brno před náma. Brno už nejde České republice. Ale ne, já jsem to myslela jako Českou republiku, jako bez dálnice. Bez dálnice. Musím upřesnit. Českou republiku, prosím vás, jsme ještě neopustili. Brno není v České republice. Brno není v České republice, ano. Brno už jsou Rakušáci. To jsou Moraváci. Je to, že Moraváci. Nesudášky. Ano, neurážíme nikoho. A už jsme se teda dohodli, kde budeme přejíždět hranice, takže jedeme přes Mikulov. Konečně jsme se dohodli. Pojedeme vlastně. Takže pojedeme. Žabovřesky, hříšná ves. Ne, tam to byly babovřesky, tohle máš žabo. tohle jsou žabo. Tady mají žáby, tam měli báby. A možná to je to samý. Tak. A teďka už na cedulích se nám objevuje i Vídeň. Jo, teďka nic nevidíme. Ale už vylezlo sluníčko. Že už není mlha žádná. Tak opět jako pokaždé nás přivítalo ucpaný Brno. Všechno se tady sjíždí. Jak se to sjíždí do jednoho pruhu. Teď projela sanitka, neměla se pořád někam uhnout, nebo ona neměla kudy projet. Už před náma je vidět Znojmo. Znojmo Vídeň, to už je cedule. Odpočte mírně vpravo. To bylo tam střešit. Po 400 metrech odpočte vpravo. Nech toho, teď normálně, je celá klepu. Zde se děravou silnici. No. Oficiálně opouštíme Českou republiku. Blížíme se do Hatí, nebo už jsme na Hatích. Už jsme. Tady jsme stáli naposledy prý někdy před 10 lety. Projížděli. Nebo projížděli. Pod
300 metrech na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Zábavný park, nebo co to je? Ale hezčí to je v noci, když to všechno svítí. Aha. Použijte druhý výjezd. Mám zase šimrání v bříšku. Já taky, já mám hlad. Si dej žížek. Dám si žížek. Máme sebou žížky. Čtyři řízky sebou máme. Jako správný Češi. Tak. Jsme na hranicích. Za 10 dní se uvidíme. A uvidíme se za 10 dní. Musíme podle předpisu. Ano, už jsme v cizí zemi. Tak Dušánek hlásil, že musíme jet opatrně. Takže pojedeme jako ženově. Maximálně 60, víc ne. Ano, maximálně 60, víc nepojedu. A nikde není řepka. Nikde není řepka, Babišova. Po 400 metrů na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. To je zajímavý, no. Není Babišova řepka. To je divný, to asi bude někde jinde. Použijte druhý výjezd. Vždycky, když projedeme pod mostem, tak rozsvítí světla na 2 vteřiny, na vteřinu. Po 5 kilometrech použijte výjezd vpravo. Zase rozsvítili. Vlastně pojedeme směrem na Kras. Zas. Radar! Jo, tady jich je teda slušně. Teď už bude ten tunel. Další radar! Vždycky pod tím. Tak, teď jsme v tunelu. Pod Vídní. Světýlka blikají jako blázni. Jo, není to, že by to bylo hustý. Podívej, i na to nebe není vůbec čistý. To bude až v Chorvatsku, tam to na nás čeká. Po 1 kilometru použijte výjezd vpravo. Výjezd vpravo, to nám začíná pěkně housnout provoz. Čtyři pruhy a všechny pruhy.
to je ten, co jsem viděl. Ne, to je něco jiného. Tam to bylo jiný letadlo. Pěkně to houstne. Přistává. Tam bude nějaký pušer. Podjíždíme baráček. Podjíždíme barák, protože zase vjíždíme do tunelu. Jsme zase venku. Máme zelenou, je to dobrý. Můžeme jet. Jo, tady je vlastně ten stadion, nebo co to bylo, nějaký fotbalový stadion, nebo něco takového. Tam je nějaký velký ty, velký světla. Ještě nějaký tunel další. Který jsou vidět krásně Alpy a všechno možného. Že tady se prý jenom odpočnem, protáhnem a pojedeme dál. Mir beim Geschäft zuschauen. Leute gibt's also sowas. Můžete výjezd vpravo 186. Potom se držte vlevo. Tak a teď jedeme směrem na... Po 100 metrech se držte vlevo. Na Spielfield? Už mi to zase kazí. Navigace jedna ukecaná. Když tam není bába, tak tam je ukecaný chlap. A na Spielfield je vlastně slovinský, na Slovinsko. Hraniční přechod. Po 1 kilometru vyjďte na dálnici. Blížíme se ke slovinským hranicím. Už jsou vidět poprníky. Už jsou vidět. Poprníčky. Malinký poprníčky jsou vidět. Tady ještě po nás nechtějí hrní občanku. K těm posledním. Už teda takhle v koloně popojíždíme 3 kilometry. 3 kilometrová fronta před hranicemi s Chorvatskem.
jako vidíme, jak to bude vypadat dál, jestli se to hne za hranicama. Venku je 35 stupňů. Venku 35, úžasný. Dušan si šáhnul na střechu od auta a spálil si ruku. Jak to je vařitý rozpálený auto. Takhle máme teplou střechu. 50,7 a pořád to leze nahoru. Dušan si o to spálil ruce. Rozpálil si o to prsty.
48 jsme zaplatili. Za tu dálnice. 60 km, jo? Jsou pouze dvě, jsou pouze odevřený jenom. Když jsme měli další, když tam je prázdno. Jsou akorát dvě okna odevřený jenom. No, zase stojíme v blbý frontě, ale. Jako mají krabičku, tak pojďme tamhle. Ale krabičku nemáme. A pěkně se zatáhlo a se bude pršet. Pokračujete 299 km, to je udělal hezký. Simple.
Woche. Jen. Dobrý dán, dobrý dán. To je správně, jo? Dá, dobře jste to. Můžete tu parkírat, jsi prosto zjídat. Odbočte vpravo, hned poté odbočte vlevo. Je, no, a tam je prázdno, že? Kušáci. Tak to je slušnej trster, to jsem ještě neviděl. Ty vole, tady bych jim to oškubala, bych jim to fundrovala, jedno vedle druhý. Ale to bych chtěl se tam postavit, abych to vyfotil, kolik jak mu to zahulilo. Mm-hmm. To je normálně pole. Tak to čumím teda. Tak to jsem se tam čumil pozdě teda. Thank you.
Dobře jsem mu tam nasral, ty vole. Pěkně jsem mu tam navrtal. Tam se, že to je největší parkoviště v Trogiru a že se tam všichni v pohodě vejdou. Seček na zem. Maďarovi, ty ve. Další tady. Tady to lítá, že?
největší parkoviště ve Splitu nebo v Trogiru a že tady na Péry místo každý povídali. To jsem se zadal.
strašně rychlý. Přijeli jste do cíle.